Dobrý den, jsem velice rád, že vás mohu přivítat v takzvané Semlerově rezidenci v Plzni na Klatovské třídě. Je to dům, který spravuje Západočeská galerie v Plzni a v poslední době provádí jeho celkovou opravu a restaurování interiérů. Dům, který na první pohled zvenku nevypadá nijak výjimečně, ale uvnitř skrývá doslova architektonický poklad, jeden z nejcennějších historických interiérů první poloviny 20. století. Za chvilku se na něj podíváme. Interiér bude v blízké době dokončen a doufám, že velmi brzy také zpřístupněn veřejnosti a že vás tady všechny přivítáme. Tento dům na Klatovské třídě koupili manželé Oskar a Jana Semlerovi a vestavili do něj několika podlažní velký byt, dá se říci téměř vilu, která se ocitla vlastně v interiéru toho činžovního domu v rozsahu dvou velkých bývalých bytů, zhruba zaujímajících jednu třetinu toho domu. Původní záměr manželů Semlerových byl ovšem jiný. Oni chtěli rodinný dům, který patřil už rodičům a zakladatelům Semlerovy firmy a který se nachází také na Klatovské třídě, ale blíže k centru, tak chtěli zvýšit o dvě podlaží podle návrhu Adolfa Lose a tam tedy vybudovat ten vlastní byt. V tomtéž domě už bratr Oskara Semlera Hugo na počátku 30. let podle Losova projektu jednu místnost upravil. Nakonec ale z několika důvodů Oskar a Jana Semlerovi od toho původního záměru upustili a místo toho tedy raději rekonstruovali tento dům a do něj tedy ten byt vestavili. Projekt jim připravil Heinrich Kulka, jeden z nejvýznamnějších Losových žáků a také jeho dlouholetý spolupracovník a propagátor. A dodnes není úplně jisté, jaký byl podíl samotného Lose. Možné je, že sám navrhl prvotní koncepci i pro tento byt. Každopádně ale Kulka vycházel z té předchozí verze, která se měla ještě realizovat jinde a která už tento byt velmi připomínala a která od Lose prokazatelně byla. No a samozřejmě, jakožto Losův žák a spolupracovník, tak na jeho tvorbu velmi úzce navazoval, rozvíjel ji a tak také celý ten prostorový koncept velice připomíná Losovu nejslavnější českou realizaci, což je pražská Millerova vila, která vlastně těsně této stavbě předcházela. Rozdíl je samozřejmě v tom, že na rozdíl od Millerovy vily, která byla novostavbou, tak byt Oskara a Jany Semlerových vznikl právě takto skrytě v interiéru toho o 10 let staršího činžovního domu. Prostorový koncept je ale velice podobný. Ústředním prostorem se stala tahleta hlavní obytná hala, která vlastně zaujímá výšku dvou tradičních podlaží. A kolem té haly se tak jako obtáčí systém jednotlivých prostor, který stejně jako v Millerově vile postrádá klasické rozdělení do jednotlivých podlaží a jednotlivé místnosti mají vlastně i různé výšky a jsou mezi sebou propojeny vždycky několika schodišťovými stupni. Tenhle ten princip takzvaného raumplánu tak Los sám zavedl do obytných staveb a do dokonalosti dovedl právě u té Millerovy vily, která jednoznačně musela sloužit tomuto interiéru jako předloha. Vzhledem k tomu, že ale na té realizaci a na detailní dokumentaci pracoval Heinrich Kulka, který už byl z jiné generace než Los a patrně také s ohledem na přání investorů, tak tady kromě typických losových prvků, které někdy jdou až do úplných detailů prvků nábytku, který je třeba téměř identický jako v pražské Millerově vile, tak tady najdeme i prvky, které by Los asi nepoužil, prvky, které spíše vycházejí z druhé ikonické stavby
přelomu 20. a 30. let, a to je vila Tugendhat v Brně. Jsou tady například rozměrná ocelová posuvná okna, dokonce i s vestavěným velikým květinovým truhlíkem, téměř jakási zimní zahrada, velmi blízce připomínající brněnskou vilu Tugendhat, ale i celá řada dalších prvků. Ocelové hospodářské schodiště, onyxová deska, ale i asi nejcennější prvek ze dřevěného materiálu, který je v celém interiéru, a to je podlaha právě v této obytné hale, která je ze vzácného ebenu makasar, ze kterého je ve vile Tugendhat slavná stěna v tamním obytném pokoji. Jinak velmi podobně jako v pražské Millerově vile je prostor obytné haly řešen jako osově symetrický. Samozřejmě ústředním motivem jedné z těch stěn je krb, tak jak u Lose bývalo zvykem, přenášel tenhle prvek z toho angloamerického prostředí, podobně jako celou řadu dalších detailů na těch stavbách. No a na galerii je tady umístěna knihovna, pod galerií odpočivný kout a trochu stranou, ale opět velmi podobně jako v pražské Millerově vile, je tady jídelna, která ohledem na to, že v našem případě šlo o adaptaci ze staršího objektu, se nemohla nacházet přímo na té galerii jako v pražské Millerově vile. Jinak je potřeba říci, že proto, aby tady ten interiér mohl vzniknout, bylo potřeba poměrně razantně zasáhnout do stavebních konstrukcí toho domu. Takže na první pohled sice zvenku se ta úprava jeví poměrně nenápadně, téměř kdo o ní neví, tak ani ho nenapadne, že tady k něčemu tak výraznému mohlo dojít. Protože zvenčí došlo pouze k drobným přístavbám zimní zahrady, dvou spojovacích schodišť a úpravě právě velkých oken téhle hlavní obytné haly. Ale velmi výrazný zásah musel proběhnout do nosných konstrukcí toho domu, a to zejména tedy kvůli vložení téhle hlavní haly, kdy tady za mnou ta stěna, která už dnes vlastně není stěnou, ale spíše jednotlivými pilíři, tak je původní hlavní podélnou vnitřní nosnou zdí toho domu, kterou tedy bylo potřeba podchytit obrovským ocelovým nosníkem, který tedy byl vložen vlastně pod tu navazující stěnu těch vyšších podlaží, aby tady dole mohly vzniknout ty prostupy právě z haly do těch připojených prostor. No a podobně, aby vůbec bylo možné tady vytvořit takto vysoký prostor té haly, tak bylo potřeba vybourat strop, který se nacházel zhruba o něco více než metr výše než dnešní podlaha, a vytvořit vlastně strop nový, dokonce prohloubit suterén toho objektu, aby vlastně celý ten hlavní obytný prostor dostal ty požadované dimenze. Jídelna v bytě Semlerových patří k těm nejkrásnějším prostorům, které v celém tom velmi rozsáhlém bytovém interiéru byly a jsou. Architekt tady velice chytře využil půdorysu toho prostoru, do kterého jídelnu vkládal, a vlastně sešikmení jedné strany té místnosti symetricky zopakoval a vytvořil osmiboký prostor, centrálu, uprostřed které pak situoval kruhový stůl, velice opět připomínající stůl jídelny v pražské Millerově vile. Tím nejvýznamnějším unikátem tohoto bytového interiéru je samotný prostorový koncept. Právě to losovské rozdělení toho prostoru tím takzvaným raumplánem, tedy řešením bez klasických podlaží, alespoň tedy v té reprezentační části, která má 5 výškových úrovní. A nad nimi tak teprve následuje 6. úroveň, která je soukromým podlažím, tam se ještě podíváme, tam
původně byly pokoje rodičů a dětské pokoje. Ostatně podobně jako v pražské Millerově vile, i tohle podlaží už je tedy v jedné rovině jako klasické, jak jsme zvyklí z běžných bytů. Druhým unikátem tohoto interiéru, ostatně podobně jako u těch ostatních losových interiérů, je použití velice zajímavých a často cenných materiálů a umělecko-řemeslné zpracování těch materiálů. Najdeme tady celou škálu dnes už vzácných dřev, ať už v této jídelně, v obytné hale, ale i v řadě dalších pokojů. Najdeme tady krásné prvky z kovu. Architekt naprosto cíleně rozlišoval, v některých místnostech používal stříbrný bílý kov, v některých místnostech záměrně zlatý žlutý kov. A najdeme tady ještě celou řadu prvků z kamene, keramiky a podobně. Dohromady vlastně úplný katalog možných materiálů, které v řadě případů už dneska jsou téměř nedostižné. Je potřeba říci, že ten interiér od druhé světové války měl velice dramatické osudy. Rodina Semlerových, která se sem nastěhovala v roce 1934, tak vlastně po zhruba 5 letech musela nejenom byt, ale i bývalé Československo opustit. Emigrovala do Austrálie, kde rodina žije dodnes. Už se vlastně nikdy do republiky nevrátili. A dům byl už za války zabaven. Jejich byt sloužil jako kancelářské prostory. Po válce tady dokonce byly prostory nové lékařské fakulty. A v závěru 50. let tak podstatná část toho velkého bytu byla příčkami rozdělená na malé byty, dá se říci vlastně téměř sociální byty, takže samozřejmě celý prostorový koncept byl znejasněn a samozřejmě velmi tedy ten byt ohrožen na existenci, postupně brali za své i ty jednotlivé detaily. Naštěstí v závěru 60. let se plzeňským památkářům podařilo ten byt zapsat jako kulturní památku a třeba, že to neznamenalo, že by se z toho interiéru stala muzejní expozice a byl zpřístupněn a restaurován, tak alespoň to ničení bylo poněkud přibržděno a celý ten byt měl šanci přečkat do lepší budoucnosti. Ta nastala po roce 1989, kdy vzrostl zájem o samotného Adolfa Lose a postupně s tím se začaly ty jednotlivé losové realizace v Plzni opravovat a po roce 2010 se Západočeské galerii v Plzni podařilo celý tento dům získat do své správy, připravit projekt celkové rekonstrukce toho domu a projekt restaurování celého toho interiéru s tím, že po dokončení tak bude zpřístupněn veřejnosti a prezentován tedy, dá se říci, jako muzejní expozice a jako součást celého toho badatelského centra o architektuře, které by mělo vzniknout i v té druhé části domu mimo tento historický bytový interiér. Na hlavní obytný prostor, obytnou halu, tak kromě jídelny navazovalo ještě několik dalších místností. Byla to poměrně rozměrná zimní zahrada, kterou rodina používala také jako letní jídelnu. Byl to pokoj hosta. No a samozřejmě na jídelnu měla přímou návaznost kuchyně a přípravna, která potom navazovala na tohle hospodářské schodiště, které opět svým pojetím velmi připomíná pražskou Millerovu vilu. Ono totiž ve chvíli, kdy architekt použil ten prostorový princip takzvaného raumplánu, tak vlastně bylo naprosto nezbytné doplnit ten byt, podobně jako tu Millerovu vilu, ještě o podobné, i když úsporné schodiště, které všechny ty prostory mezi sebou propojilo plynule a
důsledně, tak, aby personál nemusel obcházet celým tím labyrintem, když měl od někud někam něco donést. Takže podobně jako na historických zámcích nebo v historických palácích, tak tady vzniklo tohle pomocné schodiště, které vlastně umožňovalo těm zaměstnancům vlastně v pravou chvíli být na tom pravém místě a příliš rodinu nerušit. Schodiště, podobně jako celá řada dalších prostor a také prvků, bylo před tou naší opravou velice poškozené. Ty prvky se tady z velké míry zachovaly, ale jejich stav byl často zoufalý, do objektu na několika místech zatékalo, byla poškozená i okna, v tom zvýšeném suterénu zase prvky trpěly zemní vlhkostí, spodní vlhkostí, takže často byla potřeba celé ty prostory vlastně rozebrat, demontovat obklady, demontovat podlahy a v dílnách restaurátora vše velmi náročně zrestaurovat a následně zase vrátit zpátky. Nejsložitější byl asi zásah právě v té jídelně, kterou jsme před chvílí viděli, protože ta byla poškozená zatékající vodou z vyšších podlaží, kdy došlo k tomu, že ty obklady se vlastně úplně zdeformovaly, zprohýbaly a kromě toho ten původně leštěný povrch byl úplně časem zčernalý a ta původní textura toho dřeva, ten efekt byl úplně znečitelný. Takže tam restaurátor provádí velice náročnou práci, kdy po demontáži musel desky vyrovnat, podlepit a snaží se tedy z maximální míry zachovávat původní materiál a v závěru potom vrací i ten původní lesk a původní efekt celému tomu obkladu a samozřejmě následně i podlaze, takže ta jídelna se skutečně stane jakýmsi šperkem. Bude doplněna o kopii původního kruhového stolu a původních židlí. Naštěstí máme zachovanou poměrně dobrou historickou dokumentaci, ať už fotografickou, tak dokonce plánovou. Ve vídeňské Albertíně je mnoho desítek původních výkresů jednotlivých místností, jednotlivých stěn v těch místnostech a dokonce nábytku, takže máme vlastně velmi dobrou pomůcku spolu tedy s podobnými dochovanými interiéry k tomu, abychom sem vrátili i prvky, které se nezachovaly. Takže cílem je ty nejpodstatnější místnosti nejenom tedy restaurovat, ale opět vybavit i mobiliářem, vybavit i detaily a v některých místnostech spíše už těch podružnějších, tak proběhne pouze tedy restaurování toho dochovaného vestavěného mobiliáře. Tohle kovové schodiště, které už je téměř před dokončením opravy a dostalo opět svou původní barevnost, stejně jako celá řada dalších prvků interiéru, tak sloužilo původně k tomu, aby personál mohl nejenom projít mezi jednotlivými reprezentačními prostory, ale aby se dostal také do té poslední úrovně bytu, do té úrovně šesté, soukromé, kam samozřejmě rodina přicházela jinudy. To uvidíme za chvíli a já vás zvu na prohlídku té soukromé části bytu. Tahle žlutá chodba, která už dneska má opět po letech tu původní barevnost a dokonce tedy původní provedení tapet z přírodních trav, které se z části podařilo dokonce zachránit z těch původních, i když byly přelepené celou vrstvou novin a novodobých tapet, tak ta slouží jako, dá se říci, ohnisko celého toho horního soukromého podlaží bytu Semlerových. Má jednak tenhle ten přístup, který navazuje na tu hlavní obytnou halu a navazuje dokonce bez jakéhokoliv dělení dveřmi. To znamená, že ta obytná hala vlastně nemá dvě úrovně, ale má dokonce tři výškové úrovně a tahle ta žlutá hala je vlastně tou poslední tím završením v té soukromé části. Současně ale tady za mnou jsou ještě dveře přímo z domovního schodiště,
což je jakýsi bonus proti pražské Millerově vile. Díky tomu, že ten byt není v osamocené novostavbě, ale ve větším činžovním domě, tak tady byla tahle ta možnost do té soukromé části pořídit ještě samostatný vstup z domovního schodiště, po kterém chodili i ostatní nájemníci. A víme také od syna Semlerových, Vila Semlera, že právě tohle schodiště poměrně běžně v pracovním týdnu používali a chodili vlastně přímo do té soukromé části. Zmiňovaný Vil Semler je pro nás obrovskou studnicí informací, které bychom jinak vůbec neměli šanci zjistit. Je nejmladším ze tří Semlerových synů. V tomto domě vlastně s rodiči a bratry žil až do toho roku 1939, kdy mu bylo 16 let. Tehdy rodina emigrovala. Dneska, kdy se mu už blíží stovka, žije v Austrálii, my s ním už, dá se říci, 10 let komunikujeme a máme díky němu obrovské množství podkladů právě o tom, jak ten byt kdysi vypadal, ale zejména jak fungoval, protože o tom, jak vypadal, ty informace dokážeme z velké míry zjistit i jinde, ale to, co zjistit jinde nedokážeme, je právě vzpomínka na to, jak vypadal ten běžný provoz v tom běžném pracovním týdnu, jak se jmenoval kuchař, kde měl zázemí a tak dále. A to jsou jedinečné informace, které díky panu Semlerovi můžeme také využívat. Jinak je potřeba říci, že pan Semler, který tedy s rodiči a sourozenci odešel před druhou světovou válkou, tak poprvé se sem do toho domu podíval znovu až v 90. letech a vlastně poprvé mohl celým tím bytem projít až v roce 2014, tedy přesně 75 let od odchodu rodiny, a to v době, kdy už tedy dům i byt byly ve správě Západočeské galerie a kdy jsme měli naprosto jedinečnou příležitost nejenom mu byt zpřístupnit, ale také jej seznámit už s naším záměrem a s naším projektem do budoucna, který pan Semler naprosto jedinečným způsobem podporuje. Už jsme zmínili to podstatné v tomto bytě, je dílem architekta Heinricha Kulky. On vlastně připravil tu detailní prováděcí dokumentaci, ale myslím, že využití losových myšlenek, s kterými tady pracoval, je tady vlastně tak silné, že tento interiér bez ohledu na původní losovou účast u samotného vzniku projektu, kterou už asi jednoznačně nikdy neobjasníme, takže je možné považovat za jakési završení té losovy práce v Plzni, která začínala už před první světovou válkou, kdy bratranci Otto Beck a Wilhelm Hirsch lose z Vídně do Plzně pozvali a pokračovala zejména potom ve druhé polovině 20. let, kdy kromě tedy stejných investorů se přidávali i další. Takže i samotné zadání této práce, tohoto interiéru, mělo logickou návaznost na tu předchozí losovou práci v Plzni. Mezi nejdůležitější prostory té soukromé části toho Semlerovic bytu patřil tento pokoj, který přímo byl pokojem Oskara Semlera. Paní Semlerová měla sousední pokoj, byly to nikoliv jen ložnice, ale vlastně skutečně obytné pokoje, ve kterých se mimo jiné tedy také spalo. Mezi nimi se dodnes zachovala nádherná původní koupelna, kterou se také snažíme uvést do původního stavu. A v navazujících prostorech potom dva dětské pokoje, jeden pro nejstaršího ze tří synů a druhý původně tedy pro dva mladší Semlerovic syny. Kromě toho v tomhle podlaží bylo ještě několik dalších místností. Určitým unikátem je třeba
chodba se šatními skříněmi, ale také sousední komora, která byla současně přístupem ke strojovně, ale také přímo ke kabině nákladního výtahu, který propojoval jednotlivé úrovně toho bytu a umožňoval z kuchyně rozvážet jídlo do jednotlivých podlaží. Ostatně opět podobně jako v některých dalších luxusních obytných sídlech meziválečného období. Je tady ale ještě jeden kuriózní prostor, sklad, který až z historické dokumentace a potom potvrzením vzpomínkami pana Semlera, tak jsme zjistili, že sloužil jako veliký peřiňák, v podstatě sklad peřin, do kterého každé ráno se vlastně peřiny z jednotlivých pokojů uložily a večer zase přinesly zpátky, tak aby v těch pokojích prostě nezabírali místo. Také v těchto místnostech pokoji Oskara Semlera, v sousedním pokoji Jany Semlerové, tak usilujeme o to, aby kromě restaurování dochovaného vestavěného mobiliáře se vrátil i ten mobiliář volný. To znamená, snažíme se buď opatřit kusy skutečně historické, nebo restaurátor zhotovuje kopie podle historické dokumentace. Vedle dětských pokojů, prakticky přímo u bytového vstupu z hlavního domovního schodiště, byl ještě pokoj vychovatelky kluků Semlerových a hned vedle tedy přístup na domovní schodiště do vlastně těch společných prostor domu, kde bydleli další nájemníci. Tam se nyní podíváme a uvidíme, jak se ty prostory dnes proměňují a co se také podařilo zachovat z jejich původní podoby. Podíváme se do druhé části domu. Už neuvidíme historický bytový interiér rodiny Semlerových, ale zbytek domu, který Západočeská galerie v Plzni v současné době přestavuje na víceúčelový objekt, který bude zčásti sloužit jako bytový dům, podobně jako původně, bude tady několik pronajímatelných bytů, ale zejména v přízemí vznikne návštěvnické centrum pro celý objekt a na návštěvnické centrum bude navazovat prostor pro školní programy, pro přednášky a po schodišti, které je tady před námi, tak bude přístupný bývalý suterénní správcovský byt, který jsme upravili na muzejní kavárnu, která dostane i samostatný přístup zvenčí od klatovské třídy, kde vznikne pobytová terasa pro návštěvníky. Celé to přízemí bude současně sloužit také jako pracoviště Západočeské galerie, které tady vytvoří určité zázemí, nejenom tedy pro sbírku architektury, ale i pro badatele, pro zájemce o architekturu, kteří budou moci tady v badatelně do sbírkových předmětů nahlédnout a studovat je tady. Nad námi v prvním patře vznikají prostory pro Plzeňský kraj, kde vzniknou opět víceúčelové prostory pro jednání, ale také pro kulturní akce, které bude možné využít i pro programy Západočeské galerie.